Hrdinové, ještě předtím, než přečtu vaše hlasy, pakliže kdokoliv z vás má skrytou imunitu a chtěl by ji zahrát, v tuto chvíli nadešel ten správný čas. Andreo? Já mám skrytou imunitu. V tom případě pojď za mnou. Toto je symbol skryté imunity, znamená to tedy, že jakékoliv hlasy pro Andreu, které jsou zde, se nebudou počítat. Andrea tedy dnes nemůže být vyvolena těmito hlasy a ani nemůže být tebou, Matěj, poslána do duelu.